Kola a kolečka. Bez nich by se to netočilo. Toto tady, toto také ne a toto rozhodně také ne. Od intralogistiky přes dopravníkové technologie, strojírenství a strojní inženýrství až po mobilní zařízení. Kola a kolečka hýbou světem. Blikle vyvíjí a vyrábí tato kola a kolečka. To znamená, my hýbeme světem. Inovace, vynalézavost a naše vášeň pro vše kulaté nás ženou od roku 1953 každý den vpřed. A to jako rodinnou firmu již po 3 generace. S týmem okolo 1300 vysoce kvalifikovaných zaměstnanců, z toho 900 v sídle v Rosenfeldu, pracujeme s vysokou odborností na tom, abychom poháněli pokrok našich zákazníků. Dali jsme si za úkol vyvíjet a vyrábět ta nejlepší kola a kolečka na světě pro každou aplikaci. Od velmi malého po opravdu velké. Od skutečně studeného po velmi horké. Od rychlého po velmi pomalé. Stručně řečeno vyrábíme nespočet kol a koleček. Jen v naší standardní nabídce jich je 30 000 kusů. A pokud by mělo jít o něco individuálního, pak naši inženýři vyvinou řešení na míru. Ročně tak vypracujeme pro naše zákazníky více než 1000 individuálních řešení. Naše kola a kolečka si vyrábíme sami. Od zpracování surovin až po finální produkt. Interně v rámci jedné společnosti. Vyrábíme pomocí standardizovaných procesů v nejmodernějších zařízeních v kombinaci s individuální výrobní technologií. Počínaje naší vlastní nástrojárnou, lisovnou a svařovnou. Přes automatizovanou výrobu až po flexibilní montáž. Ať už z pryže, plastu nebo polyuretanu. U Blikle pochází vše z jednoho zdroje. 100% řízení kvality je pro nás důležité. V naší celosvětově jedinečné zkušební laboratoři používáme nejmodernější testovací systémy, abychom zajistili naši špičkovou kvalitu tím, že naše výrobky testujeme v těch nejnáročnějších provozních podmínkách. Pro 100% kvalitu Blikle. Toto vše se děje v Blikle ve švábském Rosenfeldu. Na ploše větší než 120 000 metrů čtverečních v největším závodě na výrobu kol a koleček na světě. Trvale udržitelné. To je Made in Germany. Pro celý svět. S více než 20 mezinárodními prodejními společnostmi zajišťujeme jako globální lídr na trhu ve 120 zemích, aby se kola našich zákazníků neustále otáčela. Díky našemu nejmodernějšímu skladovému a logistickému systému jsme schopni zajistit rychlou dostupnost našich výrobků po celém světě. Osobní dialog a úzký vztah s našimi zákazníky je pro nás velmi důležitý v místě, virtuálně nebo v našem Blikle Experience Centru, kde si naši zákazníci mohou vyzkoušet naše výrobky na vlastní kůži. Proč tedy Blikle? Protože jsme ten nejlepší partner pro vás, pro váš produkt, pro váš úspěch. Blikle. We innovate mobility.